Dobrý den, vítejte v Centru služeb pro podnikání. Nacházíme se v Praze 2, na Bělehradské 77, mezi metrem IP Pavlova a náměstí Míru. Takže pojďte se podívat do našich prostor. Naše společnost Centrum služeb pro podnikání nabízí certifikované i akreditované kurzy účetnictví a daně, kurzy počítačů, kurzy managementu a marketingu, kreativní kurzy a v neposlední řadě kurzy anglického jazyka. Naše kurzy probíhají dopoledne, odpoledne, večer i o víkendu, celkem v 8 učebnách. Vyučovat vás budou zkušení lektoři z praxí v oboru. Dalším zdrojem informací pro vás budou skripta, která obdržíte v den zahájení kurzu. Bližší informace naleznete na našich webových stránkách, nebo vám je rádi sdělíme každý všední den od 8 do 19 hodin. Těšíme se na vás.